Ahoj, tady je Gravifoton a vítám vás u dalšího zápasu ve hře Ark The Survival of the Fittest. Jsem v jednotlivcích a tentokrát opět se vracím k staršímu zápasu, a to z 1. května roku 2023, který tedy pro vás sestříhávám a zpětně namlouvám. A jak vidíte, tak jdu na přistání tady v Redwoodu a to přistání se mi ale vůbec nepovedlo. Jsem úplně mimo. Kdyby náhodou tady přistával někdo za mnou, tak už vybral ten drop a já bych byl ve velkých, ale velkých problémech, protože jak vidíte, tak nejenom, že jsem získal oblečení, ale získal jsem také i šípy a tady je zřejmě Tylakoleo. Vypadá to tak. Tak se trošičku vzdaluji a Tylakoleo do začátku, no tak to by asi nebylo špatné. Uvidíme, jestli se mi povede tohoto nebezpečného tvora složit. To se povedlo, ale mám tady problémek s tím, že nemám dost tokenů na to, abych ho ochočil. O, ještě mi něco málo chybí. A to málo je právě jeden token, protože je to 53 tokenů na ochočení Tylakolea, což takový Titanoboa určitě bude dostačujícím zdrojem pro chybějící část. No, může se pustit tedy do levelování, do sbírání a když narazím na dalšího Tylakolea, no tak proč si ho nevzít? Ten bleed efekt, tedy krvácivý efekt, ten se hodí podobně jako Karno. Karno má velmi, ale velmi rychlý útok. Když pošlete někam útočit, tak zpravidla je tam jako jeden z prvních. A když už se tady pohybujeme v bažině, možná by se nám mohl hodit i takový Sarcosuchus. A tady jsem uviděl, jak s nevylevelovaným Terizinosaurem někdo vybírá drop. Tady je nebezpečný nepřítel, já myslím, že se svojí armádičkou už bychom ho mohli dát, zvlášť když nám nevěnoval dostatek pozornosti, podívejte se, Terry šel dolů a já už jsem mohl dát pokyn, aby Tyla a Karno se věnovali útoku na tohoto hráče, bohužel je mi líto, nedá se nic dělat, seberu, co tady má a možná si seberu i toho Terizinosaura, ten by se také mohl hodit. Konec konců mám 1600 tokenů, já jsem si je tak trochu šetřil na Spinosaura, doufal jsem, že ho tady najdu, ale bohužel nenarazil jsem na Spina až teď a to nevím, jestli se mi povede tedy už dolevlovat, protože se nám ten kruh razantně zužuje. Tak pojďme to zkusit, pojďme ho ochočit, pojďme vybrat pár dropů a třeba nakonec budeme úspěšní, uvidíme. A Broodmother, zase někdo bosse obřího pavouka a já jsem tady nedával pozor, jak jste si mohli všimnout a dostal jsem se mimo zónu. A kam jít, ring stop, tak můžu zamířit přímo tady, nemusím hledat jinou lokalitu a můžeme tedy se věnovat dalšímu levelování. A vypadá to, že už je to docela úspěšné, protože můj Spino je dvojkový a zbylá zvířata už jsou trojky, tak hoj, připravíme si raketomet, ano. A někdo se postaral o Broodmother. Vůbec se nezlobím. A Chalico, no. Můj pokus ochočit Chalicotherium skončil neslavně. A zase musím spoza kruhu se tedy vrhnout do vnitřní části, do bezpečí. Vypadá, že tady probíhá nějaká bitva a když se dva perou, tak třetí se může smát. O, to byl pěkný zásah raketometem, další zásah, ještě můžu přitlačit a dát svým zvířatům pokyn, ano,
Dobře, Spinosaura si vezmeme, já doufám, že moje armádička přežije. A vypadá, že ano. Tak a... tady... tento medvěd, to je asi teď... největší hrozba, která zde se vyskytuje, alespoň podle toho, co můžu obhlédnout, tak teď disponuju rozhodně tou největší silou, viditelnou silou na bojišti. A tady někde byl hráč. Aha. Vypadá to, že jsem ho nakonec opravdu vyplašil. Teď se ale prosím postarejte spíše tady o tohoto medvěda, to je větší nebezpečí, ano, Rahui, to je přesně ono, myslím, že to je ten hrozivější nepřítel a seberu. A máme tady Reapera, který útočí na posledního hráče a dřív než my, tak to dokončil tento nečekaný divoký pomocník. Bylo štěstí, že v tomhle zápase jsem nebyl já, kdo narazil na Broodmother, protože asi bych o většinu těch zvířat přišel, jako možná některý z těch, které jsem zabil. Tak hned se ukáže v scoreboardu, jak to je. O! Na druhém místě byl hráč, který zabil celkem 5 protivníků. To vůbec není špatné, takže nakonec se to povedlo.